Všechny vás tady teda vítám. Pokud vás napadne jakýkoliv dotaz i po webináři, anebo to třeba sledujete ze záznamu, tak můžete kdykoliv napsat na kamila@marketingppc.cz na cokoliv se zeptat. Zároveň pokud nás sledujete na YouTube ze záznamu a webinář se vám líbil, tak budeme rádi, pokud nám dáte palec nahoru, případně se přihlásíte k odběru. Trošku o naší firmě Marketing PPC. Původně jsme vznikli čistě jenom jako agentura, která řešila jen PPC reklamy, takže primárně jsme dělali reklamy na Google, na Eskliku, pak přišel i teda Facebook, Instagram a postupně jsme se trochu rozšířili, kdy se snažíme ten online marketing řešit komplexněji, kdy tedy děláme i nějaké strategie pro třeba větší firmy, které už mají více kanálů a chtějí to dohromady skloubit a rozložit třeba své marketingové investice smysluplně i mezi srovnávače zboží, e-mail marketing, děláme i Microsoft reklamy, pokud propagujete své služby nebo zboží i v zahraničí. Jsme schopni pomoci i s optimalizací pro vyhledávače, pro neplacené vyhledávání. A máme i vlastní IT oddělení, které se věnuje tvorbě algoritmu a nástrojů interních pro, aby nám usnadnili zprávu PPC kampaní, případně řeší i nějaké automatizace pro větší klienty na míru. Tak, já děkuju Filipovi za úvodní slovo. Ještě k tomu programu, co nás dnes čeká a nemine. Jak už Filip zmínil, dneska se budeme bavit o kampaních v Eskliku, v Google Ads, a já se tentokrát zaměřím více na takzvané chytré neboli automatické kampaně, protože o těch jsme ještě nemluvili. Pokud vás zajímají více do hloubky všechny typy kampaní Eskliku nebo všechny typy kampaní Google Ads, tak vás odkážu na náš YouTube kanál a na naše předchozí webináře, kde jsme toto probírali více do hloubky. Takže tam si to samozřejmě můžete v klidu přehrát a připomenout si to. Nicméně samozřejmě ty základní typy kampaní ve vyhledávání a v obsahové síti budeme zmiňovat i dnes. Tak a teď už se pustíme do práce. Typy kampaní v Eskliku. Placená reklama v Eskliku se v zásadě realizuje na dvou místech, a to ve vyhledávání a v obsahové síti. Tento screen je pořízený přímo z Eskliku, kde jsou rozepsány jednotlivé kampaně právě podle typu sítě a použitého reklamního formátu. Než se dostanu k některým typům konkrétně, tak vidíte třeba, že textová reklama patří do vyhledávací sítě a je to vyhledávací kampaň. V obsahové síti můžeme najít obsahovou kampaň logicky a využíváme reklamní formáty, kde jsou nejčastější banner, kombinovaná reklama. Můžete se také setkat s brandingem nebo s HTML5 bannerem či externím kódem. O produktové kampani budu mluvit podrobněji dál, dostaneme se k ní. Videokampaň jsme společně nastavovali na webináři o Eskliku, takže pokud vás zajímá, jak videokampaň nastavit, tak opět vás odkážu na YouTube kanál, abyste se na to podívali. Možná se teď divíte, co dělá mezi kampaněmi v Eskliku zboží. Je to proto, že došlo ke sloučení inzerce, budeme se o tom bavit dál, a automatická kampaň od Eskliku, jednoduchá obsahová kampaň, taky si povíme. Takže když jste v rozhraní Eskliku a dáte si novou kampaň, tak máte na výběr těchto pět typů kampaní. První, co se vám nabídne, je vyhledávací kampaň, to znamená kampaň ve vyhledávací síti, tedy formou textu nebo obrázku. A tady vám ukážu, jak vlastně textová klasická reklama může vypadat. Textová reklama zabírá první čtyři pozice na první stránce vyhledávání nebo poslední dvě tuším pozice na první stránce vyhledávání. Je to vlastně nějaký text a výhodou reklamy ve vyhledávací síti je fakt, že dáváte lidem to, co chtějí ve chvíli, kdy to právě chtějí. Takže bych řekla, že to je jedna z nejpoužívanějších kampaní.
Co se týká obsahu, obsahová síť se využívá nejvíce pro akvizici nových potenciálních zákazníků, pro budování povědomí, označce a pro zpětné oslovení zákazníků, kteří již na vašem webu byli, na vašem e-shopu si prohlíželi třeba nějaký produkt, zkrátka už s vámi v nějakém kontaktu byli. Tomuto se říká retargeting, což asi netřeba nějak složitě představovat, všichni to znáte, prohlížete si na nějakém e-shopu třeba tričko a pak na vás to tričko bafá všude možně na internetu, tak to je právě to zpětné oslovování zákazníka. Výhoda obsahové sítě je možnost nastavení podle různého cílení, ať už podle zájmu klíčových slov, zájmu o koupi, témat nebo právě retargetingu. Tady jsem vám zase připravila takovou ukázku, jak vypadají reklamy, nebo jak můžou vypadat určité formáty reklamy v Eskliku. Napravo vidíte banner, nalevo vidíte dynamický banner, o tom si ještě povíme dál. A tady ještě jsem vám chtěla ukázat příklad retargetingu. Já jsem na e-shopu e-potisk nedokončila objednávku, schválně. Nechala jsem nějaké zboží v košíku a vidíte, že tady se mě touto reklamou připomínalo halo, máte zboží v košíku, takže hned vlastně na domovské stránce seznamu ve výpisu článků jsem měla takovýto vzkaz, takže to je právě retargeting. Nebo může i takto vypadat. Tak, teď se dostáváme k jednoduché obsahové kampani. Jak jsem říkala na začátku, já se dnes více budu věnovat právě tento automatickým kampaním. Jednoduchá obsahová kampaň funguje tuším od letošního jara a Esklik nebo Seznam je vlastně představil jako takovou odpověď na problémy s cookie lištou. Je tedy primárně určená na oslovení nebo na cílení zákazníků, na cílení uživatelů, kteří nedali souhlas s cookie lištou nebo mají nějakým způsobem blokované cookies ve svém prohlížeči. My jsme samozřejmě tuto kampaň otestovali. Já vám za chvilku ukážu, jak to dopadlo. Napřed si povíme nějaké výhody a nějaké nevýhody. Důležité tedy je, že tato kampaň nám umožní zasáhnout právě ty, kteří nedali souhlas s tou cookie lištou, takže ti nám de facto vypadávají z nějakého retargetingového seznamu nebo z něčeho podobného. Zpravidla je zde nižší cena pro kliku a je velice jednoduchá na nastavení. Jednoduše si připravíte nějaký obrázek a text a Esklik sám za vás vybere cílení. To cílení vybírá právě podle toho, aby byla pokud možno levná cena pro kliku a aby zde byla také maximalizace zobrazení. Co je nevýhoda? Jako u automatických nástrojů nebo i u automatických nástrojů na Google největší nevýhoda je, že zde máte velmi omezené možnosti optimalizace. De facto zde nemůžete téměř nic ovlivnit. A jak už vychází z cílení nebo z té kampaně jako takové, tak nemůžete vlastně zde nastavit žádné cílení. Necháváte to zkrátka na Eskliku. Tady je ukázka přímo z účtu jednoho mého klienta, kde jsme otestovali asi na 2 měsíce, kdy jsem spustila zároveň jednoduchou obsahovou kampaň, pak další 2 kampaně v obsahu s cílením zájmy o koupi a zájmy. Nastavila jsem všude stejný rozpočet. A jak vidíte, tak reklama se zobrazovala v průměru stejně, ale s nižší cenou pro kliku. A co je také důležité, tak byla o 1/3 více klikaná. To je samozřejmě otázka k otestování. Rozhodně tím nechci říct, že by to takto fungovalo u všech, ale pokud máte peníze navíc a chuť toto otestovat, tak můžete a uvidíte sami, jak vám to bude fungovat. Tak, poslední, jak jsem již zmínila, je v Eskliku produktová kampaň. U té se trošičku zdržíme, je to vlastně obdoba nákupu na Google. K jejímu fungování musíte mít propojený účet s účtem na zboží.cz, to znamená,
musíte mít založený účet na zboží.cz a pokud možno tam i propagovat. Produktovou kampání můžeme vlastně využít ve dvou formátech, což je dynamický banner a dynamický retargeting. Ten dynamický banner využíváme především pro akvizici a zobrazuje se v obsahové síti v S-kliku, to znamená na stránkách Seznamu, na Seznam zprávy, Novinky.cz, Super.cz, v celé síti partnerských webů Seznamu. A vytváří se pomocí šablony. V S-kliku najdete spoustu různých typů šablon, které vám výrazně ulehčí práci. Vy tam vlastně zadáte logo, popis, vyberete barvy, vyberete cílení, podle kterého se má ten dynamický banner zobrazovat. A samozřejmě také nahrajete feed z produkty, proto vlastně je potřeba to propojení se zboží, protože ten dynamický banner si právě odtud bere ty produkty. Co se týká dynamického retargetingu, tak tam je cílení jasné, jak už sám název napovídá, je to nějaký retargetingový seznam, to znamená nějací uživatelé, kteří s vámi byli v nějakém kontaktu a zobrazuje se tedy těmto uživatelům, ať už si prohlíželi nějaký konkrétní produkt nebo kategorii. Stejně jako v případě dynamického banneru, i zde je také nahraný feed ze zboží a k tvorbě opět můžete využít šablony. Tady je z S-klikové nápovědy, jak vlastně dynamický banner vypadá, jaké obsahuje prvky, jaké náležitosti. To znamená, je tam nějaké logo, nějaký popis, název firmy, popis nabídky, samozřejmě cena a obrázek. Tak. Teď se podíváme na to, jak vypadá dynamický banner. Ten obrázek vlevo, to je přímo z rozhraní S-kliku, právě využití nějaké šablony. Ten vpravo je taky možná podoba. Takže opět vidíte tu podobnost i částečně z nákupy Google, že tam je ten obrázek, cena a popis. Kampaň zboží. Kampaň zboží je vlastně kampaň, která se do S-kliku dostala poměrně nedávno, protože došlo vlastně ke sloučení produktové inzerce a inzerce na zboží. Takže nabídky ze zboží se nyní zobrazují na prvním místě nebo vpravo ve výsledcích vyhledávání a postupně nahradili produktové inzeráty. Vypadá to takto, to znamená obdoba Google nákupů. A někdy se také můžete setkat s názvem Seznam nákupy. A díky tomu, že nahradili ty zboží inzeráty, tak je to vlastně další zdroj produktové inzerce na Seznamu. Je to vlastně, pokud chcete takto inzerovat, tak je důležité, abyste měli aktivní účet na zboží, abyste tam měli dostatečný kredit a abyste si propojili zboží s S-klikem. Ono se to dělá celkem jednoduše v rozhraní S-kliku, kde si propojíte napřed ten účet a pak si spárujete provozovnu a díky tomu můžete spravovat inzerci zboží z jednoho místa, a to z S-kliku, ale samozřejmě i v administraci zboží najdete nějaké nastavení, které se tam dá vlastně nastavit. Kampaň se vytváří automaticky. Když napojíte tu provozovnu, tak se vám vlastně v S-kliku zobrazí tato kampaň pod tímto symbolem. Je tam Z-ko, je tam zboží.cz a je tam vlastně název toho e-shopu. A vy si zde v S-kliku můžete nastavit cenu za proklik a samozřejmě vidíte statistiky. Takže toto je taková nová kampaň. Teď se dostáváme k typům kampaní na Google Ads. Když se přihlásíte do rozhraní Google Ads, tak zde vidíte 9 takových základních kampaní. Jsou to vlastně kampaně ve vyhledávání, v obsahové síti, nákupy, video, reklama, aplikace nebo Discovery. Z naší zkušenosti asi nejvíce využijete právě vyhledávání, obsahovou síť, maximální výkon nákupy nebo videoreklamu. Já začnu kampaněmi ve vyhledávání nebo
nákupy, kampaně ve vyhledávání, to jsou klasické textové inzeráty a nákupy samozřejmě výpis produktů s uvedenou cenou, fotkou a prodejcem. Tady zase malá ukázka, jak to vypadá v praxi, jak to vypadá. První čtyři pozice textová inzerce a vpravo nebo hned vlastně na první pozici po tom vyhledávacím okně jsou ty produkty. Takže kampaně ve vyhledávání může být teda klasická reklama, to je to, co jsme si ukázali, nákupy, to jsou fotografie produktů a pak takzvané DSA kampaně, neboli dynamické reklamy. Pro vás jako uživatele tyto reklamy vypadají úplně stejně jako textová reklama. Vy tam nemáte šanci poznat rozdíl, ale pokud tyto reklamy nastavujete vy, tak samozřejmě rozdíl vidíte, protože v tom nastavení jde o to, že vy pokud máte třeba e-shop, který má více produktů, stovky, tisíce, tak abyste nemuseli dělat na každý produkt textovou reklamu zvlášť, tak si vytvoříte tady tu DSA kampaň a ta vám pokryje všechny položky. Takže vám výrazně ulehčí práci. V nastavení, no to už bychom se dostali do nějakého konkrétního, zkrátka je to další možnost, jak dělat reklamu ve vyhledávání. Tak, teď se dostanu právě k těm dvou automatickým. První z nich je Performance Max, což je mezi PPC specialisty velice diskutovaná kampaň. Řekneme si nějaké výhody, nevýhody. Poznáte ji pod tímto symbolem, nevím přesně ani, co ten symbol znamená, nějaká asi šipka s tečkou nebo něco. Musím říct, že u některých našich klientů má dobré výsledky a překvapivě dobré. A říkám to tak záměrně, protože a priori nic, co je od Google, tak úplně nevěřím. Takže je to taková otázka, jakým způsobem by tato kampaň třeba fungovala zrovna u vás. Její výhodou je, že ji založíte velmi snadno na pár kliknutí a máte pokrytou celou vyhledávací obsahovou síť, včetně remarketingu. Ona už tato výhoda je z našeho pohledu trošku sporná, protože my nikdy nemícháme obsahové kampaně a vyhledávací dohromady, protože vlastně v každé oslovujeme jiné publikum v jiné fázi nákupního rozhodování. Ale říkám, u některých klientů tato kampaň funguje velmi dobře. Samozřejmě jsou zde také nevýhody a ne úplně zanedbatelné. Největší nevýhoda je ta, že nemůžete téměř nic ovlivnit. Nemůžete nic kontrolovat, nemůžete limitovat maximální cenu pro kliku ani vylučovat klíčová slova. Kolega Filip v poslední době, já jsem vám to dala i do odkazů, zjistil vlastně takovou věc, že můžete aspoň vylučovat nerelevantní obsah a umístění. Takže na konci ve zdrojích najdete článek, jak toto aspoň ošetřit, abyste zbytečně nepřicházeli o peníze. Filipe, vzpomeneš si na nějakého klienta, kde nám Performance Max funguje? U toho PMAX nebo Performance Max, já třeba u jednoho klienta to mám, kde to má výborné výsledky. Jo. Já tady konkrétně jsem si ho otevřel a ten klient tam utrácí docela dost a třeba za posledních 30 dnů při útratě, když vezmu, že tam má dvě země, vlastně tak za obě dvě země v tom Performance Max utratil nějakých 40 tisíc a přineslo to nějakých 1,7 milionů na obratu, což jakoby na první pohled je naprosto superové číslo. Já ale jakoby nejsem schopen zjistit, jestli těch 1,7, jestli ty náklady 40 tisíc a těch 1,7 na obratech, jestli to je to maximum, k čemu jsme se schopni dobrat, protože prostě, jak říkala kolegyně Kamila, my se naprosto nejsme schopni dopídit toho, na jaké vyhledávací dotazy se ty kampaně zobrazovaly, potažmo na jakých umístěních se ukazovaly. Takže já tam třeba nastavím, mám tam nastavenou nějakou návratnost investic cílovou, kterou Google dodržuje, ale jestli si prostě Google řekne,
OK, mohli bychom dosáhnout daleko lepší návratnosti investic, ale protože on nám řekl, že chce tady tuto, tak prostě část těch prostředků někde utratíme na nesmyslných umístěních nebo prostě vyzkoušíme něco nového, co třeba nebude fungovat, tak to se už nikdy nedozvím. A co mě tam jakoby hodně doopravdy vadí, že nejsem schopen vidět vyhledávací dotazy a nejsem schopen používat vylučující klíčová slova, což u jakýchkoliv jiných kampaní, kde jsem schopen to udělat, tak vylučující klíčová slova často zjistím prostě, že jsou tam vyhledávací dotazy, které dokážou utratit stovky nebo tisíce peněz a jsou naprosto nesmyslné. Což u toho Performance Max, tím jak je to všechno v jednom balíčku schováno, tak se tam asi něco takového bude taky vyskytovat, ale nic s tím nenadělám. A ještě je další jedno takové nebezpečí. Nejlepší návratnost investic vždycky bývají klíčová slova, které jsou název firmy. Že? Takže pokud bych měl Performance Max pro marketing PPC a bude mít, řekněme, dobrou návratnost investic, tak je ale velká šance, že velká část té dobré návratnosti investic bude na klíčové slovo marketing PPC, protože to prostě lidé budou hledat a protože nás znají a budou hledat konkrétní firmu a pak patrně tam dojde k nějakým konverzím. Takže je to prostě takový neviditelný balíček, který jako celek, řekněme, nám může fungovat, ale nikdy nedozvím se, jestli by mohl fungovat daleko lépe, jestli by mohl přinést víc obratu za méně peněz. Abych to nějak zhrnul, jakákoliv ta automatizace v online marketingu, čím víc má dat, tím lépe bude fungovat. Na nějaké kampaně, kde byste měli opravdu jenom jednotky konverzí za týden nebo za měsíc, bych to nedoporučoval. Nebo pokud to chcete otestovat, otestujte, ale pečlivě to hlídejte, protože těch konverzí je potřeba, řekněme, 50 za měsíc, nebo 100 za měsíc, nebo i několik stovek za měsíc, aby to fungovalo opravdu dobře. Já konkrétně tady v té kampani mám 350 konverzí za měsíc, takže tam těch dat už je poměrně dost. A Google si na základě těch dat dokáže se ten automat daleko lépe zorientovat, než kdyby těch konverzí tam bylo třeba 30, pak si myslím, že by to tak dobře určitě nefungovalo. Takže pro nějaké účty s menším rozpočtem a s menším počtem konverzí je to hodně diskutabilní, jestli to vůbec má šanci zafungovat. Pokud to někdo chce otestovat, otestujte, ale hlídejte to. A pro ty účty, které mají větší útraty, větší počty konverzí, tam je samozřejmě otázka vždycky nějaký ten poměr, kolik, jaké úsilí by mi stálo, kdybych to neměl jako Performance Max, ale řídil to všechno ručně a měl tam třeba klasické nákupy a klasické vyhledávačky a klasický obsah. Ve srovnání s tím, že tam mám Performance Max a obětuji, řekněme, že to teoreticky bude mít horší výkon o něco, ale zase ten čas, který ušetřím, tak můžu věnovat třeba kampaním na Facebooku nebo něčemu jinému. Takže u těch větších kampaní, já třeba u jednoho účtu, kde jsem teď stavil úplně nové kampaně, tak jsem tam postavil všechny kampaně jakoby klasické, protože teď na sezónu to chci mít všechno pod kontrolou, ale plánuji, že pak vezmu nějakou část produktu třeba v lednu a udělám si test, vyzkouším právě Performance Max na jenom části produktu, abych zjistil, jestli má smysl mě třeba přijít s celým sortimentem, anebo jestli jsem schopen naopak získat výrazně lepší návratnost investic, pokud to řeším všechno ručně. Takže tolik asi k tomu Performance Max. Děkuju. Já teď budu mít ještě možná na tebe další dotaz, protože druhá vlastně taková automatická kampaň, o které chci mluvit, tak je Smart. Možná i někteří z vás používají, nebo jste se s tím setkali, má symbol tady té kouzelné hůlky. Jsou to kampaně v obsahové síti, kromě remarketingu, a opět jsou velmi jednoduché na nastavení a platí vlastně tady v podstatě totéž, co u té Performance Max, že zde nemůžete téměř nic ovlivnit. Ani se tady nedají samozřejmě vytvářet reklamy. Máme nějakou zkušenost se smartkama, kde by třeba fungovaly? Měli jsme někoho třeba i v minulosti? My jsme někoho sice měli, ale já si teď uvědomuji, že ty smart kampaně se během té doby několikrát změnily, takže teď úplně čerstvou zkušenost s těma smart kampaněma nemám. Já vím, že jsem je testoval na našem účtu,
Ale jakoby s malým rozpočtem, takže to úplně nelze brát vážně, ale ty výsledky byly naprosto tragické, co se týkalo konverze žádná a obrovská míra opuštění hned z první stránky v Google Analytics. Takže zase je to něco, kde se snaží Google nabídnout kampaně i lidem, kteří se v Google Ads moc nevyznají, aby se mohli ty kampaně jednoduše nachystat a zprovoznit. Když už bych měl dost dát, tak radši pokryj a nechtěl se tím zabývat ručně, tak radši to pokryj tím performance maxem, protože tam prostě několikrát jsem viděl, že nějakým způsobem funguje a dokáže ty cíle splnit, ale čistě nějakou jenom tady tu chytrou obsahovou kampaň testoval jsem sám jednou, nepřesvědčila mě a kdyby to někdo chtěl testovat, tak určitě si hlídejte třeba bounce rate nebo míru okamžitého opuštění v Google Analytics, protože většinou si myslím, že bude 80-90% a zjistíte, že kvalita těch návštěv je zoufalá. Přesně tak. Tak a tady tímto bych ukončila svůj část, takže plyně předávám slovo Filipovi a ten se ujme kampaně pro e-shopy. Pokud máme za cíl navýšit tržby u produktu, který je známý. Známý mám na mysli tím to, že ho lidé budou aktivně vyhledávat, protože pak je druhá možnost, kdy přijdete na trh s produktem, který je úplně nový, ať už třeba v České republice zatím se neprodával, anebo jste vymysleli nějaký úplně převratný vynález, který zatím nikdo nenabízí a tím pádem ho ani nikdo nehledá, tam je ta propagace výrazně, výrazně složitější. Takže pokud se bavíme o produktu, který je známý a lidé ho budou hledat, tak určitě na prvním místě, co se týká těch Google Ads kampaní, Google nákupy, anebo teda můžeme samozřejmě použít Performance Max, kde Google nákupy jsou součástí této kampaně. Další věc, brandová kampaň, a tím můžeme mít na mysli buď teda, že lidé budou hledat přímo značku vašeho, pokud máte e-shop, tak vašeho e-shopu, anebo mohou hledat přímo značku toho produktu, který nabízíte. Takže tam má smysl v těch textových reklamách zvážit většinou teda značku jako značku vaší firmy, vašeho e-shopu, doporučuji do textových reklam zahrnout, protože přestože si řeknete, že budete výjíždět v neplacených záznamech, tak kolikrát se může stát, že konkurence bude se snažit vás vytlačit a bude používat klíčové slovo názvu vaší firmy a mohou tam být vidět reklamy potom nad vámi, nad těmi neplacenými výsledky vyhledávání. No a pak samozřejmě je tam to riziko, že ten člověk, který hledá konkrétně vás, tak může skončit u konkurence a to nikdy nechcete. Textové reklamy, tam je to trochu složitější, pokud máte stovky tisíce produktů, tak samozřejmě těžko se dělají reklamy na všechny tyto produkty. Takže tam bych doporučil vždycky minimálně pro nějaké ty top sellery vytvořit produkty na míru a pak, nebo pokud máte třeba nějakou novou řadu, tak chcete vyzkoušet, jak na to lidé reagují a pak zbytek toho e-shopu, těch dalších několik třeba 7 nebo 1000 produktů, jednak teda máte pokryto ideálně Google nákupy, no a pak dynamické reklamy ve vyhledávání DSA, kde není potřeba zadávat klíčová slova, není potřeba psát reklamy na míru každé reklamní sestavě, ale Google si sám zmapuje váš e-shop, projde si titulky stránek a URL stránek a podle toho, co lidé hledají, tak jim ukáže reklamu na konkrétní produkty nebo kategorie. Opět, pokud byste používali tu Performance Max kampaň, tak je to součástí, takže tady zase není potřeba to dělat zvlášť potom. A samozřejmě remarketing, dynamický remarketing, jak je tady ta poznámka, tak ty remarketingy fungují čím dál hůř. Je to dáno těmi omezenými cookies a změnami v operačním systému Apple a tak dále, že zkrátka čím dál složitější ty bývalé návštěvníky zacílit ani s retargetingem, s remarketingem.
Ale určitě má smysl minimálně pro ty lidi, kteří vám cookielistu odsouhlasili, tak si nějakým způsobem připomínat. Ať už teda třeba dlouhodobě, pokud prodáváte něco, co lidé mohou kupovat opakovaně, tak jednou za čas mírně se jim připomenul, že tady pořád jste s tou nabídkou zboží, které mohou potřebovat. A nebo pomocí dynamického remarketingu pak samozřejmě zacílit na lidi, kteří si prohlíželi konkrétní produkty nebo přidali zboží do košíku, ale nákup nedokončili. No a obdobně pro e-shop máme v S-Clicku, zmiňovala kolegyně Kamila, produktové kampaně, zase lze vytvořit brandovou kampaní, textovou reklamu udělat. Dynamické reklamy ve vyhledávání S-Click nenabízí, takže tady jsme trochu ochození. Retargeting, dynamický retargeting, jenom se to trošku jinak jmenuje, ale je to to stejné jako remarketing a dynamický remarketing. Na S-Clicku v rámci České republiky ty retargetingy fungují podle na základě mých zkušeností o něco lépe než ty googlovské, protože z těch googlovských jednak se mohou reklamy objevovat na webech nevalné kvality, kdy tam skutečně máte kliknutí, která nestojíte, případně kliknutí z aplikací. A S-Click má v rámci České republiky některé zajímavější reklamní plochy, takže ten retargeting má potenciál fungovat o něco lépe. A možná, co je dobré zmínit, pokud si vytvoříte textové reklamy v Google Ads, tak se dají relativně snadno do S-Clicku naimportovat, takže není potřeba to dělat dvakrát, ale minimálně teda ty textové reklamy stačí udělat v Google Ads a do S-Clicku potom naimportovat a případně upravit nějaké drobnosti v nastavení kampaní. Tak jenom pár detailů k těm Google nákupům, protože ty jsou pro e-shopy samozřejmě ze těch všech kampaní nejdůležitější, nejzajímavější, mývají nejlepší návratnost investic. Když půjdete na Google a zadáte tam název jakéhokoliv produktu, tak vám téměř vždycky tam vyskočí ty obrázkové reklamy, co jsou Google nákupy, buď to bývají nahoře, anebo bývají po pravé straně. Výhoda je jasná na první pohled, vidí tam uživatel produkt. Když tam ta reklama vyskočí, tak ten produkt je na 99% skladem, ledaže má dotyčný e-shop nesprávně nastavený feed, ale Google to kontroluje a časem mohl také odstranit tento produkt z nabídky, takže by tam měly být vidět zejména produkty skladem, což je z pohledu hledajícího samozřejmě velká výhoda, no a hlavně tam vidí cenu, potažmo, kdo to prodává. Teoreticky by se Google nákupy měly zobrazovat lidem, kteří hledají konkrétní zboží na konkrétní dotazy poslední dobou nebo poslední dobou měsíce, řekněme. Pozorují, že Google docela dost rozvolňuje ty vyhledávací dotazy, na které je ochoten reklamy Google nákupy zobrazovat, takže hodně doporučují kontrolovat přidávat vylučující klíčová slova na základě kontroly vyhledávacích dotazů. Protože, co jsem zrovna nedávno stavil úplně novou kampaň pro jeden e-shop, tak byla tam na začátku hodně práce s tím, abych vyloučil všechny ty vyhledávací dotazy, které byly buď to obecné, nebo se téměř toho e-shopu netýkaly, nebo Google úplně nepochopil, že se třeba jedná o plyšové hračky a není to nějaká, myslím, třeba reklamy zobrazovaly na žraloka a podobně, ale byla to nějaká plyšová hračka. A lidé hledali čistě jenom věci, nevím, informace k tomu, jak vypadá žralok. Pro většinu sortimentu platí, že pokud vám nefungují Google nákupy, tak ostatní kampaně tuple nebudou fungovat. Takže pro většinu e-shopu doporučuji Google nákupy otestovat jako první. Samozřejmě jsou nějaké výjimky, pokud to budou produkty na míru nebo velmi unikátní produkty, tak ty se přes Google nákupy těžko prodávají, takže tam to nemusí úplně fungovat. Stejně tak některý sortiment, co se týká oděvu, kde není úplně porovnatelný kus s kusem, tak může v Google nákupech fungovat o něco hůře, ale jinak pokud máte nějaké zboží, které nabízí dalších pár obchodů a v Google nákupech výjíždí, tak doporučuji otestovat jako první.
No, já teď jenom tady s dovolením vstoupím, protože mě samozřejmě napadl k tomuto dotaz. Jestli bys doporučoval otestovat Google nákupy a Performance Max současně, nebo jenom Performance Max a nákupy ne, nebo jakým způsobem, nebo to vůbec nemíchat třeba do jednoho účtu, napřed nechat puštěný to nějakou dobu a potom to. Jsem si myslela, že jsi slekl a utekl. Nelekl jsem se, šel jsem si pro radu ty k sousedu. Ne, samozřejmě, Performance Max má před Google nákupy absolutní přednost, takže pokud bych ten stejný produkt měl jak v Google nákupech, tak v Performance Max, tak se, řekněme, není to úplně 100%, ale v 98% bude zobrazovat z té kampaně Performance Max a Google nákupy téměř utlumí. Takže pokud bych měl aktivní kampaně Google nákupy a přidal tam Performance Max úplně stejnými produkty, tak uvidím, že najednou Google nákupy z dne na den mi téměř úplně ustal tam provoz a vezme si to Performance Max. Můžu nastavit, že chci některé produktové skupiny mít v Performance Max a některé z Performance Max vyloučím a ty se potom budou zobrazovat v Google nákupech, takže to mohu udělat, pokud bych si třeba řekl, že mám třeba ve feedu oštítkovány nejdůležitější produkty, nad kterými chci mít perfektní kontrolu a ty si dám teda do Google nákupu a budu to řídit ručně. A pak si řeknu, že zbytek třeba 90% produktů, že nemám na to čas, abych se tím tak zabýval, tak je nechám v Performance Max a můžu pak mít obě kampaně takhle vedle sebe. Takže můžou vedle sebe fungovat, pokud obsahují, co se týká toho feedu pro Google nákupy, pokud obsahují jiné produkty, což můžu rovnou v nastavení kampaně Performance Max vybrat, že tyto produkty tam vyloučím a nechám je teda pro klasické Google nákupy. Mm-hmm. Super. Tak, ano, dobrý dotaz, děkuji za něj. A jinak teda nevýhody Google nákupu, omezený prostor inzerce, těch reklam se tam zobrazuje relativně málo, ale tak to jsme si na to zvykli, že vždycky je tam velká konkurence, takže samozřejmě pak jedna otázka je, jak vysoké si můžete dovolit nabídky, druhá věc je i kvalita feedu, podívat se dobře v Merchant Centru, že tam nemáte něco zamítnuto, nebo že tam nemáte, že vám třeba chybí kategorie produktů Google, což není úplně povinný parametr, ale pokud je tam konkurence bude mít a vy ne, tak zase vás může Google mírně penalizovat a neukazovat vás tak často, jako by třeba mohl. No a nepokryjete tím příliš obecné výrazy, což je na jednu stranu špatně, na druhou stranu dobře, protože z Google nákupy naopak ty příliš obecné výrazy pokrývat moc nechcete, protože pak byste viděli, že ta návratnost investic u obecných výrazů v Google nákupech bývá špatná. Ona samozřejmě bude špatná i v klasických kampaních, ale tam si minimálně můžete říct, že třeba na ty obecné výrazy dáte jenom velmi malou část rozpočtu a nebudete od toho úplně očekávat okamžité konverze, spíš to pojmete jako akvizici, aby váš e-shop našli lidé, kteří by se třeba o něm jinak nedozvěděli. Tak, pojďme dál. Cíl navýšení tržeb produktu, který není známý. Já bych možná na začátek řekl, pokud chcete prodávat produkt, který není známý a ještě jste si žádné kampaně neotestovali a netušíte, jak to bude fungovat, tak si to hodně rozmyslete, protože propagovat produkt, který téměř nikdo nehledá, je nesmírně drahé. Řekněme, když jsem řešil nějakou značku krmiv, že chtěli přijít na trh s úplně novou značkou krmiv a teď vemte si, kolik už pro psy myslím, a vemte si, kolik zavedených krmiv pro psy už na trhu je a jak se chcete v záplavě těch produktů prosadit. Řekněme, pokud máte e-shop s těmi krmivy, které lidé už znají, tak pokud někdo bude hledat Happy Dog Montana, konkrétní značka, konkrétní typ krmiva, tak vy zkrátka v těch Google nákupech, že jo, tam vyběhnete s tím konkrétním produktem a v textové reklamě a dáte si to na heuréku a tak dále. A máte velkou šanci, že budete vidět a pokud máte rozumné ceny a dostupnost skladovou, tak máte velkou šanci i, že to někdo koupí. No a teď si vemte, že tam přijdete vedle toho s reklamou na nějaké krmivo, který nikdo nezná, nikdo nehledá.
tak vy třeba na to krmivo pro psy budete i v těch Google nákupech výjíždět, ale pokud tam já uvidím prostě značky, já nevím, Happy Dog a Akana Orient, které znám, a vedle toho bude nějaká značka úplně nová, které jsem v životě neslyšel, tak ta šance, že mě zaujme, že ji koupím, je naprosto minimální. Konverzní poměr bude 5x, 10x třeba horší než u těch zavedených produktů, znamená to, že prostě na ten jeden prodej budete muset dát daleko, daleko více peněz, než kdybyste nabízeli ty produkty, které lidé znají. Takže tím vás nechci odradit s tím chodit s novým produktem na trh, ale je to drahé, je to složité a trvá to hrozně dlouho a donutit lidi hledat něco, co vůbec nevědí, že existuje, že mají hledat, tak je téměř nemožné. Takže tam je potom potřeba, pokud chcete takový produkt skutečně propagovat, bych teda doporučil udělat nějaký hodně omezený test, než vůbec ten produkt třeba na sklad nakoupíte nebo než si ho necháte vyrobit a udělat asi nějaký test, což je na to zase ta reklama super, že si třeba uděláte nějaké jednoduché stránky, kde jenom dáte produkt, chystáme a zadejte e-mail, pak vám dáme vidět a můžete zaplatit pár tisíc za reklamy a uvidíte, jestli vůbec o to někdo má zájem, ještě než se vrhnete na samotný vývoj produktu, nebo než nakoupíte na sklad nějaké krmivo, které třeba se včera vůbec neprodávalo a tak dále. Ale jinak teda, co se týká toho, co použít, tak určitě textové reklamy, kde budete cílit na nějaké ty obecnější dotazy, protože tu konkrétní produkt nebo tu konkrétní značku, když to nikdo nezná, nebude to nikdo hledat, tak to musíte prostě najít něco obecného, co hledají, kde samozřejmě bude naprosto zoufalý konverzní poměr a bude to drahé, ale minimálně se dostanete do povědomí lidí, kteří, řekněme, když bych přišel s tou novou značkou žrádla pro psy, no tak hold budu cílit na klíčové slovo žrádlo pro psy, které na 99% bude prostě ztrátové u jakéhokoliv zavedeného e-shopu, možná s výjimkou Alzy a podobných, kde to lidé znají, ale prostě když vezmu menší střední e-shop, tak tam tady ty obecné dotazy nemají moc šanci na to být úspěšné. A pokusím se přivést lidi, kteří hledají takhle obecnou kategorii a přesvědčit je potom na webu, že to, co nabízím, že skutečně je dobré. YouTube reklama, ta je určitě velmi dobrá a samozřejmě video reklama obecně, že jo, teď se teda bavíme Google Ads Click, ale určitě pokud bych dělal YouTube reklamu, tak budu mít hotové video, tak ho použiji i na sociálních sítích, ať už neplacených, placených. A je to taková dobrá alternativa k reklamě v televizi, kde na reklamu v televizi menší střední firmy určitě prostředky nemají, ale dát reklamu na YouTube a oslovit několik stovek tisíc, desítek tisíc lidí je relativně levné a může si to dovolit i malá firma, takže i ta reklama na YouTube jako alternativa k reklamě v televizi smysl má. Samozřejmě v Google, že obsahové kampaně, kde pozor zase na nastavení, bude tam spousta kliknutí nevalné kvality z aplikací od lidí, kteří vlastně vůbec nemají zájem o to, co nabízíte, klikli na reklamy omylem a tak dále, takže toto si hlídat, vždycky ta obsahová kampaň Google Ads je podle mě úplně jedna z nejnebezpečnějších kampaní, pokud ji nesprávně nastavíte. No a remarketing, dynamický remarketing, ty tady budou hodně důležité, protože pokud je to nový produkt, tak toho člověka s tím musíte seznámit, takže je dobré mít vymyšlenou nějakou strategii, jak na toho člověka zacílit s různými typy sdělení, třeba každý týden vybrat jiný typ sdělení. Samozřejmě tato strategie je trochu náročná na to, že musíte mít docela dost návštěv webu, abyste byli schopni ty remarketingy potom rozsegmentovat, měli dostatek lidí v těch publicích pro remarketing. No a obdobně na S-Clicku tam použijete produktovou reklamu, ten dynamický banner je tady na toto docela dobrý, kde ukazujete vlastně lidem produkt, typ konkrétní produkty, ale nejsou to lidé, kteří už na vašem webu byli, nebo kteří ty produkty hledají, ale obecně zkrátka oslovujete nové lidi, kteří by se jinak o vašem produktu nemuseli dozvědět. I ta jednoduchá obsahová kampaň vzhledem k té nízké ceně, nebo většinou nižší ceně za klik smysl bude mít. Určitě S-Click obsahovka podle mě je včera lepší než Google obsahovka, už jsem říkal. Videokampaně, že jo, S-Click taky má docela dobré umístění těch videoreklam, takže videokampaň na S-Clicku zase může fungovat hodně dobře. A retargeting, dynamický retargeting. Tak, co se týká Google vyhledávání textových reklam, tak
že je to Google, takže chodí tam hodně lidí, bude to hledat hodně lidí a pokud zvolíte správný typ kampaně, snadno pokryjete celý e-shop vedle těch Google nákupů, které se samozřejmě zobrazují ve vyhledávání, tak jsem zmiňoval ty dynamické reklamy ve vyhledávání, kde teoreticky jednou reklamní sestavou jste schopni pokryt celý e-shop, když ji tady doporučují to trochu rozčlenit a třeba si ty produkty oštítkovat nebo top sellery dát zvlášť a tak dále. I s těmi dynamickými reklamami ve vyhledávání se dá trochu si pohrát. No a lze zacílit i na uživatele, kteří nehledají konkrétní produkt, tím je myšleno, že můžete použít i obecnější dotazy a právě na ty produkty, které třeba nikdo nezná, tak bude, že můžete reklamy se nabídnout na obecnější vyhledávací dotazy. Samozřejmě složitější na nastavení, zejména teda správně pochopit klíčová slova, shodu klíčových slov, jaký má být vztah vstupní stránky, kam reklama člověka pošle, text reklamy a klíčového slova, aby si zkrátka byli co nejbližší. Je o něco náročnější na správu, záleží zase, pokud máte hodně konverzí, tak můžete určitě použít některé automatické nabídky nebo nějakou strategii nabídek za kliknutí. Pokud je ta kampaně nová na začátku, máte málo konverzí nebo téměř žádné, tak vesměs je potřeba se tomu trochu věnovat i nastavení nabídek za kliknutí a dělat to raději ručně. No a neustále rostoucí ceny za kliknutí, s tím nic moc nenaděláme, i když třeba teď trošku, jak byl COVID a ekonomika jde trochu dolů, tak úplně nepůjdou teď růst, ale zase jak se situace změní, tak když se podíváme na posledních 5-10 let, tak ceny za kliknutí neustále rostou a je složitější se za stejný peníz být vůbec vidět. A další věc je, že toto asi bude čím dál horší, protože zkrátka těch reklamních slotů na tom vyhledávání Google není zase tolik a velké firmy, velké e-shopy mají čím dál větší podíl na trhu a čím dál více vytlačují ty menší střední. Takže možná na místě říct, že nespoléhat určitě jen na Google reklamy nebo obecně na reklamy, ale vymyslet i nějakou jinou strategii, což spoustu nápadů najdete i v našich dalších webinářích, kde se věnovali jsme i třeba neplaceným formám propagace a vůbec strategiím pro online podnikání. Tak kampaně pro ne-e-shop, zejména se teda bude jednat o to, když nabízíte nějaké služby, takže většinou cílem bývá navýšení počtu objednávek nebo poptávek. Tam buď to teda máte na webu třeba nějaký formulář, přes který můžou lidé posílat poptávky, nebo čistě máte web jenom jako prezentaci, kde máte kontaktní údaje, aby vám lidé zavolali, nebo máte i třeba nějaký online rezervační systém. Takže to potom záleží, co si stanovíte jako konverzi. Google Ads nabízí reklamu s možností volání, což tady máme obrázek, kdy ta reklama vypadá tak, že nepřivede člověka, který na ní klikne přímo na web, ale kliknutí z mobilu samozřejmě, tedy dotyk, ťuknutí na tuto reklamu, nabídne vytočení telefonního čísla. Na první pohled to vypadá fajn pro třeba instalatéry, zámečníky a tak dále. Já jsem to testoval asi u 3 firem, a vedle toho jsem testoval klasické textové reklamy a ty reklamy s možností volání tam měly tu nevýhodu, že bylo potřeba dát velmi, velmi vysoké nabídky za kliknutí, aby se to vůbec zobrazovalo. Takže pokud to chcete otestovat, pokud jste firma, které lidé primárně volají, tak určitě otestovat doporučuji, ale dejte tam hodně vysoké nabídky za kliknutí, aby se to vůbec zobrazovalo a uvidíte potom, jestli se vám to vyplatí. Samozřejmě pokud máte člověka na telefonu, tak jeho hodnota je 10x, 100x možná vyšší, než když jenom klikne a přijde k vám na web. Takže ty daleko vyšší nabídky za kliknutí často budou opodstatněné a pořád ta reklama může fungovat docela dobře i daleko lépe, než posílat člověka na web, ale záleží samozřejmě na typu podnikání. Samozřejmě klasické textové reklamy ve vyhledávání a remarketing, že jo, tady tím, že to není e-shop, tak nákupy použít nemůžete, protože ty jsou
čistě jenom občas nás třeba klienti ptají, že prodávají zájezdy nebo letenky, tak toto nákup do Google nákupu použít nelze. Google nákupy jsou skutečně jenom pro produkty, které lze koupit na e-shopu, nechat si poslat. Ale třeba dynamický remarketing, ten i pro služby typu letenky, cestovní kanceláře využít jde. Tam je trošku větší práce s tím sestavit produktové podklady, ale potom si umí Google vytvářet automaticky reklamy podle toho, když člověk třeba šel na zájezd do, já nevím, na zájezd na Kubu v konkrétním datu, tak je schopen, pokud máte správně otagován web a máte vytvořený feed pro dynamický remarketing, tak je schopen i takhle zájezdy ukazovat v rámci dynamického remarketingu. No a obdobně v S-Clicku zase textová reklama, retargeting, dynamický retargeting, brandová kampaň, nebo to spíš by měl být branding, což je ta kampaň, kterou umí jenom S-Click, Google si neumí, a pokud jste na webech typu na iDnes a vidíte tam takovou tu obrovskou reklamu, která je jako pozadí stránky, tak to je tímto myšleno. A tato kampaň je hodně drahá a slouží spíš teda jenom na upevnění vaší značky, ale má smysl třeba jako remarketing. Já třeba ji s velmi malým rozpočtem používám, aby lidé, kteří přijdou na náš web a odsouhlasí nám cookie listu, tak zařadím do remarketingového publika a ukazuji jim právě ten S-Click branding, tu velkou reklamu, abych zkrátka se jim čas od času připomněl, že tady jsme a nabízíme nějaké služby. Tady toto jsou výsledky vyhledávání na webu, kde vidíte mapu a pod nimi jsou některé firmy, k tomu se ještě dostaneme dál, toto úplně nejsou reklamy. Myslím tady, jak vidíte, ta místa, pod tím je mapa, pod tím je dentální hygiena a tak dále. Toto jsou výsledky, které se berou z moje firma Google, nebo Google moje firma, on to Google pořád nějak přejmenovává. Firmní profil na Google teď momentálně. Teď je to firmní profil na Google, ale dobra, by to mělo předtím dvě odlišná jména, takže děkuji za upřesnění. A no, my se k tomu vrátíme, ale vlastně já to můžu říct rovnou. Pokud máte kamennou prodejnu a zejména teda pro různé služby, jak tady vidíte, dentální hygiena úplně super, samozřejmě pro restaurace, pro právníky, ale může být určitě i pro klasické e-shopy, které mají kamennou prodejnu. Výhoda tady toho firmního profilu je ta, že pokud někdo v blízkosti vaší provozovny hledá vámi nabízenou službu, nebo řekněme napíše Hračky Brno a zrovna vaše prodejna bude 500 metrů od dotyčného, tak se mu vaše prodejna nebo vaše kancelář nebo vaše jakákoliv provozovna může zobrazit takhle hezky hodně vysoko ve vyhledávání. Je to zadarmo a dotyčný si hned řekne, a to je blízko, tak se tam můžu zajít podívat. Takže toto úplně se netýká těch reklam, ale pokud ten můj profil na Google propojíte se svojí Google Ads kampaní, tak díky tomu máte rozšíření o lokalitu zahrnutou v Google Ads kampaní, takže částečně se to reklam vlastně i týká. Jo, a vlastně rozšíření reklamu se taky nemenuje rozšíření reklam, ale jmenuje se teď podklady, že jo. Tak. No a vlastně ano, to jsme teď řekli, že nejenom PPC reklamuje člověk živ, takže firmní profil na Google, ano, to je to správně. Obdoba na seznamu jsou firmy.cz, zase pokud lidé budou hledat na seznamu, tak se jim může ukázat vaše provozovnost profil firmy.cz. No a samozřejmě spokojení zákazníci, to je vlastně úplně nejlepší zdroj nových obchodů nebo opakovaných obchodů. A zajímavé je partnerství s jinými firmami, na to my občas narazíme, když vlastně máme občas klienty, kteří cílí na úplně stejnou cílovou skupinu, ale prodávají odlišné produkty a vlastně si nekonkurují.
A teď mě napadlo, to jsem se vymyslel, ale řekněme, budete firma, která prodává pánvičky a vedle vás bude firma, která bude prodávat jenom pokličky. A vy si vlastně nekonkurujete, ale dobře se doplňujete a budete cílit na úplně stejnou skupinu. Takže proč to nespojit a nenabízet těmto vašim zákazníkům, že třeba oslovíte své zákazníky s nabídkou pánviček a kolega, který prodává pánvičky, taky zase osloví s nabídkou vašich pokliček. A samozřejmě v praxi to jde použít, když vezmu třeba nás, tak my dokud jsme vůbec nenabízeli SEO třeba nebo email marketing, tak jsme samozřejmě mohli spolupracovat s nějakými externisty a tyto služby nabízet navíc, protože ta cílová skupina je úplně stejná, takže kolikrát se dá vymyslet to celé dobré partnerství, kde si nekonkurujete a naopak si pomůžete. Tak, tady toto je obrázek vyhledávání, kde, jak vidíte, napravo je výsledek z té, jakže se to teď jmenuje, firmní profil, z toho firmního profilu na Google. A dole vidíte neplacený výsledek vyhledávání a pod tím ještě výsledek z Facebooku. Ještě nám tady chybí reklama, což je právě to, co jsem říkal, že pokud byste neměli zahrnout název firmy ve své Google Ads kampani, tak vás může někdo krásně předběhnout. A tady, jak je vidět, když se zadá název naší firmy, který je, řekněme, relativně obecné slovo, a ti lidé můžou třeba cílit klidně na klíčové slovo PPC marketing. Ale zadáte marketing PPC, dost možná takhle bez mezery budete hledat konkrétně nás a vyskočí tam dvě reklamy. Takže tady by nebylo od věci, abychom tam reklamu měli. A tím bychom vlastně posunuli ty další dvě reklamy dolů, protože pokud použijete klíčové slovo, které je zároveň i název vaší firmy, tak budete mít téměř vždycky, nebo snad jsem asi neviděl, že by to bylo jinak, budete mít skóre kvality 10 z 10 a cenu za kliknutí budete mít výrazně, výrazně nižší než ta konkurence, která cílí na stejné nebo podobné klíčové slovo, jako je název vaší firmy. Obecná doporučení. Kamilo, chci si to vzít, tady ten poslední slide, abych se totiž mezi tím podíval na chat, jestli tam máme nějaké dotazy. Jo, podívej se, a já jsem mezi tím si ještě taky připravila jeden takový dotaz, ale klidně se k němu vrátíme, až bude prostor na dotazy. Tak, já jsem tady sepsala na závěr nějaké otázky k zamýšlení, než placenou reklamu pustíte, než se do toho vrhnete, tak co je určitě dobré si promyslet, abyste zbytečně neutráceli. Tak Filip vlastně o tom dost mluvil. Jestli je vaše podnikání vůbec vhodné na placenou reklamu. Tím právě mám na mysli zejména, pokud přicházíte na trh s nějakým novým produktem, jak jsme se bavili, tak pokud nemáte dostatek peněz a dostatek času třeba, abyste ho, dejme tomu, propagovali i na sociálních sítích nebo tak, tak jenom placená reklama by se vám nemusela v tomto případě vyplatit. Stejně tak ten druhý bod. Nestavím své podnikání pouze na placené reklamě. My jsme o tom mluvili i v souvislosti se sociálními sítěmi, že nikdy není dobré jako sázet na jednu kartu, protože jak Google, tak i Facebook, v podstatě všechny tady tyto systémy vám nepatří a oni se de facto můžou ze den na den rozhodnout, že nebudou vaše produkty nebo služby podporovat nebo propagovat. Já se hlásím. No. Jak tomu to mám úplně super, nebo není vůbec super, nesmutný z finančního pohledu. Příklad, který se nám právě stal u klienta. Klient provozuje reklamy jednak teda na Google Ads i na Microsoft Ads, nebo dříve na Bingu, říkáme tomu Bing. A Bing se z ničeho nic rozhodl, že prostě jeho účet něco nesplňuje a celý jeho účet mu pozastavil. A trvalo to asi 2 týdny, než se podařilo účet znovu rozběhnout. A to je docela velký klient a točí tam docela dost peněz. Takže přišel, teď si vemte, že to máte v největší sezónu, že jo, teď na podzim. A opravdu 2 týdny se nedalo nic dělat, protože podpora na Microsoftu je naprosto šílená. Úplně stejné je to na Facebooku, na Google, tam řekněme občas fungují o něco lépe. S-Click musíme pochválit, na S-Clicku tam to funguje asi nejlépe ze všech ta podpora. Ale jako na Microsoftu vyřešit něco s něma,
pak přestali úplně reagovat, pak se nám teda podařilo dostat tím, že to byl větší klient, k někomu, kdo se konečně tím začal zabývat. Ale v podstatě vůbec neřekli ani ten pravý důvod, proč to zamítli, jenom poslali odkaz na nějaká obecná doporučení a teď zkoušejte jako pokus omyl, co z toho webu máte oddělat nebo co tam přidat, aby jim to bylo po chuti. Takže to určitě k tomu, pokud byste měli, pokud se podíváte do Google Analytics a vidíte, že třeba 80% obratu máte z Google reklam nebo z jednoho kanálu, tak zkuste hodně rychle popřemýšlet, jestli to nedokážete nějakým způsobem změnit, protože pokud vám takhle něco byť třeba na 2 týdny v nejvyšší sezóně pozastaví, tak to může mít docela nepříjemné důsledky pro vaše podnikání. Přesně tak, no. Teď mě napadlo, když třeba máme některé klienty, kteří jsou, dejme tomu, jenom na Heuréce a taky se tam může takhle něco stát a když je to vlastně jediný zdroj příjmu pro ně a zvlášť teďko před Vánoci, tak jako rozhodně to není nic příjemného. No. Tak, samozřejmě, že byste měli znát svůj USP, to znamená jedinečný prodejní argument. Já vždycky říkám, i když vás vzbudí o půlnoci, tak byste ho měli znát. To znamená, proč by si vlastně ten zákazník měl ten produkt nebo tu službu koupit právě u vás. Co nabízíte jiného než konkurence? Čím se odlišujete? Jakou máte přidanou hodnotu? Vy nejenom, že si to ujasníte a třeba tyto informace nějak viditelně také komunikujete na vašem webu, ale také to můžete právě dát i do té textové reklamy na Google nebo na Eskliku. Takže toto je věc, kterou byste zkrátka neměli opomíjet. A myslím si, že to je možná základní věc úplně, když podnikáte, abyste na toto dokázali odpovědět. Co se týká webové stránky, tak určitě si projděte, aby byla funkční, aby všechny tlačítka, které mají někam vést, tak aby skutečně někam vedly, aby prostě nevedly na 404, na stránku, která neexistuje, aby všechny kroky v nákupním košíku na sebe nějakým způsobem logicky navazovaly. To jsme teď řešili, to tak 14 dní zpátky, kdy klientovi něco dělali ajťáci na webu, a ze dne na den prostě přestal fungovat košík a to zrovna v tom úplně nejhorším kroku nebo stádiu, kdy vy jste si všechno objednali, vyplnili adresu, vyplnili doručovací údaje, možnosti platby a nevím co a teprve až jste dali odeslat objednávku, tak vám to napsalo chyba. Takže to byla opravdu taková velká nepříjemnost a trvalo tuším 3 dny, než se to povedlo opravit a klient to vlastně nevěděl vůbec a my jsme to zjistili, protože jsme tam zrovna něco nastavovali a potřebovali jsme nějak zjistit prostě URL adresy a takto, takže v podstatě to byla taková náhoda, že se nám to povedlo vychytat v podstatě za hodinu od toho, co se to stalo. Takže zejména pokud na tom e-shopu nebo na tom vašem webu děláte nějaké úpravy, tak vždycky si nezapomeňte projít takové ty klíčové body nebo klíčové prokliky, ať už je to na Facebook nebo na kontaktní formulář nebo prostě na cokoliv, co je pro vás důležité, aby to fungovalo zkrátka správně. No a samozřejmě v neposlední řadě jde také o peníze, takže byste si měli dopředu ujasnit, jaký rozpočet máte na kliknutí, případně jak velký rozpočet třeba máte na agenturu nebo na freelancera, kolik prostředků jste schopni do jakékoliv reklamy dát. Ono samozřejmě k tomu slouží potom nějaké metriky, jako je podíl nákladu na obratu nebo návratnost investic, takže toto byste určitě taky neměli upomíjet. Já myslím, že toto byl asi poslední slide, já se podívám, jestli tam ještě něco máme. No, máme tady zdroje a odkazy. Jak jsem říkala, máte tady odkazy na nějaké články z blogu, máte tam i záznamy webinářů, kde konkrétně vlastně ukazují, jak nastavit v Eskliku obsahovou síť, nějaké vyhledávací reklamy a je tam i teď ten nejnovější článek vyloučení obsahu v obsahové síti Google Ads.
A ještě než Filip řekne, jestli máme nějaké dotazy na chatu, tak s dovolením teda mám já jeden dotaz. Ten teda zrovna se týká jednoho klienta, který provozuje penzion a zajímalo by ho, jestli se dá ve vyhledávání vůbec předběhnout takové velikány jako TripAdvisor nebo Booking nebo Slevomat nebo něco takového. Tak jestli to je vůbec reálné. Tak děkuji za záludný dotaz. No v podstatě ne. Já jsem si to myslela. Nebo jako teoreticky ten majitel penzionu samozřejmě má výhodu, že si s tou reklamou, s tou jednou reklamou a s těmi klíčovými slovy může daleko víc vyhrát. Takže teoreticky, pokud si třeba připraví stránku na míru, aby Google dal skore kvality za relevanci stránky nejvyšší a napíše dobře reklamu a zvolí velmi úzce zaměřená klíčová slova, nejlépe v přesné shodě, tak asi na pár dotazů je schopen je předběhnout. Protože zkrátka může vypiplat jednu malou část té kampaně, na co tady ty velké firmy nebudou mít, bude to pod jejich rozlišovací schopnost. Samozřejmě pokud vybíhá on sám, pokud je zaregistrován tady do těchto systémů, že je třeba i na Bookingu, většinou tam bude platit nějakou provizi, takže pro něho výhodnější, aby si to lidé zabukovali rovnou přes jeho web, tak tam má smysl, aby sám použil, že jo, ten název toho svého penzionu jako klíčové slovo a tam to předběhnout většinou dokáže díky tomu, že, jak jsem říkal, pokud člověk použije název vlastní firmy jako klíčové slovo, tak Google si je toho vědom, že je to název té firmy a skore kvality ukazuje 10, podle mě je minimálně 15, nebo jako ne do 10, ale je jakoby natolik vysoké, že když pak je tam nějaká ta konkurence, musí platit výrazně víc. Takže teoreticky na název toho penzionu by měl šanci a pak když zkusí vyplat nějaký výraz, tak možná taky, ale samozřejmě tady ty velké firmy na to mají tolik peněz, že se s nimi těžko nějak budeme přetahovat, jako vyzkoušet vyšší nabídku za kliknutí, to vůbec nemá smysl, protože samozřejmě na jakoliv obecnější dotaz on nabízí jeden penzion a Booking jich nabídne 50, tak je daleko větší šance, že ti lidé, když budou hledat, já nevím, penzion v Krkonoších, tak to nemá vůbec smysl na to se o cokoliv snažit, protože šance, že já půjdu na ten jeden penzion a zaujme mě natolik, abych si tam rovnou objednal to ubytování natolik malá, že to ne, bez šance. Dobře. Máme tam nějaké dotazy? První dotaz máme. Pokud máte někdo ještě další, tak klidně pište. Tady to je zajímavý dotaz. Kolik responsivních reklam ve vyhledávání je vhodné mít v jedné reklamní sestavě v Google Ads? Responzivní reklamy ve vyhledávání, já doufám, že už jste zaznamenali všichni, ale občas taky ještě, že kolegyně Kamila dělá občas audity, našla z poslední dobu nějaké účty, kde ještě lidé neměli vůbec responzivní reklamy. Ještě jsem našla. Většinou je to tak, že třeba nechávají doběhnout ty staré textové reklamy a k tomu vlastně udělali ještě jednu variantu responzivní a tuším u jednoho účtu, myslím, byly jenom ty starý. Jinak už to tak nějak všichni ví. Tak jenom abychom v rychlosti responzivní reklamy ve vyhledávání, vlastně na nich není nic moc responzivnějšího než těch předchozích, co se týká jako zobrazení na ten název docela je matoucí, člověk očekává, že se to bude nějak lépe ukazovat na mobilu. Ale primárně jste další tím, že tam můžete dát až 15 nadpisů, zatímco ty předchozí reklamy měly 3 nadpisy a až 4 popisy, zatímco ty předchozí měly 2 popisy. A u těch předchozích reklam tam, že byl nadpis 1, 2, 3, bylo to napevno. A teď do těch responsivních reklam pro vyhledávání stačí klidně dát 3 nadpisy, ale vlastně nedáváme tam napevno, pokud je teda nepřipnu, takže se mohou zobrazovat v libovolném pořadí. A idea těch responsivních reklam ve vyhledávání je, že řekněme, když tam použijí těch 10 nebo 15 nadpisů, tak Google je bude v různém pořadí zobrazovat a zjistí časem, která kombinace
nadpisu, ke kterému vyhledávacímu dotazu vede k nejlepším výsledkům. Což je samozřejmě super teorie, pokud máte tisíce vyhledávání nebo tisíce kliknutí denně. Horší je to, pokud máte zase pár desítek konverzí za měsíc, tak budete čekat 100 let, než vůbec Google z těch responzivních vám zjistí, které ty kombinace jak dobře fungují, protože když si vezmete, kolik tam těch kombinací je, tak my jsme tam někde s kolegy počítali, ale jako i když člověk nevyužije všechno, tak jsou to vlastně stovky kombinací a třeba 90 z nich bylo totální nesmysly. Já jsem právě, teď jsem nedávno, jsem psal nějaký ten článek o ty typy, jak vylepšit kampaně a když tam dáte víc těch nadpisů a teď řekněme, jeden z těch nadpisů bude všechno máme skladem a další nadpis bude doručení do 2 dnů. No a teď si vemte, že fakt ten člověk uvidí reklamu, všechny produkty skladem, první nadpis, doručení do 2 dnů, druhý nadpis, ale vlastně co nabízíte se vůbec nedozví. A teď pokud tam máte tady těch obecnějších hlášek víc, řekněme, z těch 15 nadpisů bude třeba 7 tady těch obecnějších, tak těch kombinací, kdy člověk vůbec nezjistí, co nabízíte, je hodně. Takže já teda se omlouvám, že odbíhám, se k ten dotaz odpovím. Ale doporučuji teda velmi vždycky nějaké ty podstatné nadpisy, o kterých prostě víte, že v té reklamě vždycky chcete, aby byly, což bývá většinou buď to název produktu, nebo název firmy, nebo aby prostě člověk věděl, co ta reklama nabízí, název služby, tak je připnout, tam u těch responsivních reklam se ty jednotlivé nadpisy i popisy dají připnout, tak je připnout na první pozici. Klidně udělat třeba 3 varianty nadpisu na první pozici a ty ostatní pozice třeba nechat, ať si to tam Google šibuje. A nebo udělat třeba 3 varianty nebo 4 varianty na první nadpis, třeba 4 na druhý a ten třetí, ten není tak podstatný, ten se kolikrát ani nezobrazí, záleží na počtu znaků. Ale abyste zkrátka měli jistotu, že když tu reklamu ukážete, takže tam vždycky zazní to podstatné a ne, že tam budou jenom nějaké prostě věci, kde člověk nepozná, o co se jedná. No a co se týče toho počtu reklam teda, tak dřív právě dokud nebyly ty responsivní, tak mělo smysl mít v sestavě minimálně třeba 2 reklamy nebo 3 reklamy, abyste právě otestovali víc variant těch nadpisů a popisů na popisky, na ty celkem kašlete. Nejdůležitější je vždycky mít dobře ty nadpisy a pokud zajmete nadpisem, tak ten popis už pak není potřeba, stejně si to člověk, prostě člověk klikne na tu reklamu. A pokud nezaujmete nadpisem, no tak na popis tuple nikdo se nebude dívat. Takže hlavně mít dobře ty nadpisy. No a tak dřív jako tím, že jsme měli, se zobrazovali 2 nebo 3 nadpisy a v pevně daném pořadí, tak mělo smysl mít třeba 2 nebo 3 reklamy v reklamní sestavě, abychom právě otestovali víc variant odlišných nadpisů. Teď ty responsivní reklamy ve vyhledávání to dělají za nás, takže už když v té jedné reklamě, když tam fakt dám jakoby těch 15 nadpisů a když bych je nepřipl, tak je to teoreticky až na 3 pozice, tak je to kolik? Myslím 15x, 14x, 13 kombinací nebo kolik? Jo? Takže hodně set kombinací. Takže to je, jak kdybyste tam měli jakoby několik set reklam. Takže je to až příliš přehnané, protože si uvědomte, že aby tak každá kombinace měla nějaký dostatečný počet zobrazení kliknutí, tak to bude trvat. Takže já osobně nevidím důvod, proč tam mít víc než 1. Ledaže bych chtěl otestovat, že si tam fakt ty nadpisy připnu a vlastně z těch responsivních reklam ve vyhledávání udělám v tomto ohledu ty staré reklamy, že si tam samozřejmě můžu dát jenom 3 nadpisy a připnout je na první, druhé, třetí místo, ale to mi zase už přijde zbytečné, radši bych tam asi dal tu reklamu prostě jenom 1 a připl třeba na první místo 2 nadpisy a na druhé 2 a na třetí 2. On vám teda zase Google bude potom tam říkat, že máte slabou sílu reklamy, protože jste toho tam moc připli a tak dále. Věnujte tomu pozornost jenom okrajově, obecně tím doporučením Google. Vždycky se radši říkte tím, co vám ta reklama přináší za peníze, jakou má proklikovost a tak dále. Ale teda moje odpověď je, nevidím moc důvod mít tam víc než 1 responsivní reklamu, protože tím, že do ní můžu dát 15 nadpisů a 4 popisky, tak si moc nedovedu představit, že bych v životě potřeboval testovat víc variant, než kolik možností kombinací mi nabízí tady toto. Tak
Zatím žádná další otázka není, takže pokud někdo ještě se chcete na něco zeptat, tak rychle napište. Pokud vás teď nic nenapadne, ale napadne vás něco časem, tak jak jsme říkali, můžete napsat kolegyní Kamile na kamila@marketingppc.cz nebo klidně mě na filip@marketingppc.cz, a nebo když si ty e-maily nezapamatujete, tak stačí přijít na náš web a přes jakýkoliv kontaktní formulář se nám ozvat. Ještě se ptá Vladimír, do jaké míry ve vyhledávání mají vliv recenze firmy na Google? Jasně, takže Vladimír má na mysli ten neplací, jakže se to jmenuje? Ten firemní profil, ano. Firemní profil, ano. Tady na tom slajdu to je to, co je napravo. Já jsem třeba řešil to s jedním právníkem, začali jsme to řešit nějaký rok nebo dva roky zpátky, kdy skutečně pro právní kanceláře tady ten neplacený firmní profil je úplně super, protože tam hodně často lidé právě budou hledat třeba právník v Brně, že jo, právník Praha 5 a tak dále, takže jsou to ta vyhledávání, která jsou místně zaměřena. A tam tím, že skutečně pečlivě zapracoval na těch recenzích a během toho roku dvou jich získal až několik set, tak teď na spoustu i o něco obecnějších výrazů, kdy na začátku vybíhal, že skutečně člověk musel napsat advokátní kancelář a název, aby byl vidět tady na těch mapách nebo ten jeho firmní profil, aby tam vyběhl, tak teď i na daleko obecnější dotazy, typu jenom prostě advokát Brno třeba, často vyběhne na hodně vysoké pozici, právě mimo jiné díky tomu, že má hodně kvalitních recenzí a samozřejmě tak je potřeba mít ten firemní profil co nejvíc vyplněný, takže mít tam všechny kontaktní údaje, otevírací dobu a tak dále. Ale spousta firem se tomu nevěnuje, takže pokud máte, nabízíte zejména teda službu, protože to je nejčastěji, to využijí právě služby, kdy to budou lidé nejčastěji hledat, že zde dají služba plus město. Tak pokud máte tento typ podnikání, tak velmi doporučuji se skutečně na ty recenze zaměřit. Vy, když pojete do toho firmního profilu, tak tam můžete vygenerovat rovnou odkaz, který budete svým klientům posílat, takže a je to i v souladu s podmínkami Google, že si aktivně můžete říct o recenze, takže pokud máte firmní profil a chcete, aby byl vidět výš a vybíhal na mapách třeba i ta vaše tečka, tak má to hodně velký vliv. Dobře, tak no už zase přetahujeme hodně, tak já bych tímto uzavřel, protože další otázka není, pokud někdo bude mít další otázku, tak nám klidně napište. Vladimír nám ještě píše super, jako vždy děkujeme. Tak také děkujeme za účast. Děkujeme všem, že si na nás jste udělali čas a budeme se těšit na další webinář. Ten máme, Kamilo, víš z hlavy? Vím, za 14 dní ho máme. Tuším 24. Já se ještě radši přesvědčím. 24. a budeme se bavit o zbožových srovnávačích a XML feedech. Tentokrát kolega Michal. Takže tímto vás srdečně zveme a děkujeme vám za pozornost. Tak jo, také děkuji. Mějte se moc pěkně. Naschledanou. Naschledanou.